Crazy Dance od Kola Vazíčka, jdeme na to. Ty to stíháš, ty pí! Kurpě?
Ty piješ pitíčko na lavici, jo? Ty jsi vocas. Já si to potkol. Ty ho, bačko, mu to vypadlo na pitíčka, to s odkom kolorem. Je to kvůli němu zastavil. Je to kvůli tomu jenom zastavili. Tak jo, to byla lavice. Už o to, bylo to pán. Dobrý. A než to skritizuješ, já dělám na tržku jiné kole. No, že to skritizoval, no, že je to dobrý, no. Já ti jinak kupil prdele. Nejhorší to není. Jako určitě na řípu jste nejrychlejší lavice. Zase jo. To možný, jo. Protože třeba freestyle ten jde úplný hovna. To jde na hovno, no.